Čau, já jsem Tom a připravil jsem si dneska takový malý test. Koupil jsem si v Lidlu tady tu sadu Ultimate Speed, nějaký renovační set na přední světlomety, protože je mám zašlý, tak jsem si říkal, že bych to vyzkoušel. Doufám, že to bude fungovat a nezničím si to ještě víc, než to je. Jsem zvědavý, co v tom všechno bude. Tak, nějaká 13dílná sada na použití na 2x2 světlomety. Tak, takže máme tady nějakou poliš, to znamená nějaké leštidlo. Jo, to bude 2x. Nějakou houbičku a nějaký dřík. Tak, co dál tam máme? Pak tady máme další houbičku, to je asi na to druhé světlo. A 2x nějaký finish, asi nějaký lesk nebo nějaký tvrdidlo, kdo ví, co to je. Tak. Pak dál tady jsou dva asi smírkový papíry a návod. Tak já se na něho podívám a řekneme si víc. Tak, co nám tady píše teda návod? Rozsah dodávky, 2x leštící pasta, takže to je tady tohle. Potom 2x vlhké hadříky Protect číslo 2, to jsou tady tyhle. Pak leštící hadříky, to jsou asi tyto. 2 leštící houby, to budou tyhle, takže to se použije asi s tím polišem, tady s tou pastou. 4x brusné květy, takže jasný, nějaký jemný smírkový papír. A 1 leštící hříbek, tohle, a návod na použití. Postačující pro 2 aplikace po 2 reflektorech, takže bychom s tím měli udělat celý auto. Tak, bla bla bla. Nesmí se dostat do rukou dětí, tak to už snad nejsem. Před ošetřením světlomety vyčistěte a odlepte okrajové oblasti okolo reflektoru. Umytý to mám. Nalepte brusný květ na leštící hříbek. Bruste povrch světlometu mírným tlakem za přilévání vody, až se vytvoří rovnoměrný, mírně matný povrch. Odstraňte zbytky leštícím hadříkem. Tak, no, tak to jdeme udělat a zbytek si přečteme. Na zbytek se podíváme potom. Tak, jak vidíte, tak mám ty světlomety docela zašlý tady v té vrchní části a potom tady vepředu. Měli bychom to celý zabrousit a pod vodou, takže já si vezmu tady ten držáček, na to si nalepím ten brusnou kytičku, nebo jak tomu říkají. Lehce nastříkám a jdeme brousit. Tak, teď to mám utřít. No, asi to nebude úplně ideální, no. Jak tak koukám, tak to vypadá, no, zatím nic moc, tak je to zatím jenom vybroušený, tak uvidíme. No, ale tady je to furt vidět, no. Jako jo, dobře, vypadá to zatím, nějaký progres tam je. Tak, a teď máme co? Teď si vezmeme tu bílou houbičku. Leštění, to bylo broušení, teď je to leštění. Naneste leštidlo číslo 1 na bílou stěnu leštící houby. Leštěte světlomet středním tlakem, dokud se neodstraní zmatnutí. V případě potřeby opakování naneste leštidlo číslo 1, odstraňte zbytky leštícím hadříkem.
zbytky mám otřený. Je to trošičku lepší, no ale jako asi si budu muset sehnat do příště leštičku a zkusit to opravdu silou, protože, anebo vyměnit světlomety, no, protože to už je asi fakt hodně zničený. Podíváme se, co je další krok. Tak, uzavření. Před ošetřené plochy vytřete vlhkým hadříkem číslo 2 Protect. Nechte uzavřít asi 30 minut schnout. V této době povrchy neotírejte ani se jich nedotýkejte. Jeden hadřík číslo Protect je dostačující pro 2 reflektory. Jinak jsem nevím, jestli jsem to říkal, stálo to 300. Souprava na opravu světlometu, kterou jste si zakoupili, byla vyrobena bla bla bla. Jasně, nesprávné může dojít při nesprávném použití k újmě světlometu. No jo, no. Ale taky měli říct, že to není na jako úplně zničený světla, no tak. Dobrý, jdem to natřít tím druhým Sightrightem, ale to jsem si vzal radši rukavici. Sice tam nic takového nepíšou, ale nemusím šahat na všechno. Tak, číslo 2 a měl by stačit na 2 světlomety, tak jsem zvědavý. Jsou tam 2, no, jenom jeden. Tak, no teď jsem na to zase šáhl, tak jo. A tímhle by se to mělo uzavřít. Tak. Doufám, že to pak tou leštičkou, když si půjčím tu elektrickou nebo něco, tak to pak z toho dostanu. Možná jsem si fakt měl radši oblepit to okolo toho světlometu, no ale jo, takže já jsem myslel, že to třeba ještě nějak se vyleští tímhle, ale houby. No, tak počkám 30 minut a za půl hoďky uvidíme, ale myslím si, že to lepší nebude. Tak. Tak a tady vidíte po té půlhodince, jak to dopadlo. Abych to zhodnotil, předtím to bylo fakt hodně zašlý, tady ten pruh, ale na tomhle tom světle to bude chtít asi už hrubší sílu. Myslím si, že tohle bylo fakt dost zničený. Tady ten pruh, i tady je takhle vidět, jak to je furt matný. Tady to bude chtít hodně rozleštit, asi spíš nějakým mechanickým, já nevím, nějakým kotoučem na vrtačce. Zkusím zjistit, čím by to šlo a když tak to ještě zkusím příště. Takže tohle to ještě s tím úplně spokojený. Kdyby to takhle vypadalo i to druhý, tak řeknu, že to nefunguje. Ale když se podíváte na to druhý, tak to druhý si myslím, že dopadlo na výbornou. Kdyby takhle vypadalo i tamto první, tak je to super. Tohle je fakt pěkně, to jsem ani nečekal, že to takhle dopadne. Sám jsem jako překvapený, není to úplně, a tak jako, kdyby mě to nikdo neřekl, tak si toho nevšimnu, jako, jo, že to bylo zašlý. Tady je to vidět moc hezky a vypadá to, že se to vyplatí. Kdybyste to neměli tak moc zničený, jak já tam to první, tak určitě bych řekl, že to doporučuju. Tak tím, že jsem mohl srovnat 2 světla různě poškozený, tak myslím si, že pokud jste to měli znečištěný, jak já tady tohle předtím, jenom tak jako lehounce, prostě zmatněný, ne nějaký fleky, čárance, jak bylo na tom prvním světle, tak si myslím, že se to vyplatí. Jo, jak říkám, je to tato sada, stojí 300. Zvažte, pokud máte leštící kotouč, tak se dá určitě dohledat, jak se to dá udělat po domácku. Nemuseli byste kupovat tuhle sadu, ale jak říkám, pokud jste to měli jenom trošku, tak to doporučuji. Pokud to máte víc, jak já ten první světlomet, tak bych to asi nekupoval a radši bych se obrátil na nějaký profíky, anebo, jak říkám, zjistil si, jak se to dá udělat doma, pokud máte nějaký brusný nebo leštící kotouč, ale zase chce to si asi o tom něco přečíst, aby to člověk nezničil. Asi se to nesmí ten kotouč točit moc rychle, protože mám strach, že by ten plastový světlomet se mohl spálit, pokud s tím asi nic neuděláte.
Když tak mě napište, jestli jste to už tuhle sadu zkoušeli, jak jste s tím spokojení. Jak říkám, kdyby všechny vypadaly takhle, nebo kdyby ten druhý vypadal takhle, tak řeknu, že to je super věc a za 300 se mi to vyplatí. Takhle vím, že tam ten byl poškozený docela dost, spíš na výměnu bych řekl. A posuďte sami nebo napište, co si o tom vymyslíte. Já se s váma rád uvidím u dalšího videa. Mějte se hezky a někdy zase čau.